Vítejte u dalšího videa, moje jméno je Ondra, v současnosti pracuji jako právník a tady na YouTube rozebírám osobní finance a investování do akcí. Dneska nás čeká video plné informací, ale nejprve si půjdeme část tohoto rozhovoru a pak si k tomu řekneme něco více. Nemají kdyby to dali do dobrého investičního prostředku, tak by to vydělalo lépe i pro ně. Čili ty byty nejsou nekonečné zlaté prase, kdežto americké cené papíry jsou americké papíry se nejsou zlaté prase, nekonečné. Nekonečné. <laughs> Už víme, co uděláme zítra. <laughs> Tím si nejsem úplně jistý. <laughs> Byty nejsou nekonečné zlaté prase, kdežto americké cené papíry jí jsou. Tahle věta mě na celém rozhovoru zaujala asi nejvíce. A je to věta, kterou jsem pochopil už před více než sedmi lety, kdy jsem začal investovat do akcí. V soudědle reakcí obou moderátorů, včetně pana Veselovského, tak trochu tuším, že nás v Česku ještě čeká dlouhá cesta, aby toto pochopila i široká veřejnost. Kdežto vy, kteří se díváte na tohle video, jste udělali krok správným směrem, abyste pochopili, proč americké cenné papíry, tedy akcie, jsou opravdu nekonečné zlaté prase. A když to vydržíš až do večera, papat, tak uvidíš zlatý prasátko. A jak mi tohle zlaté prase přineslo už skoro 30% zhodnocení pouze za rok 2021. V tomhle videu tedy uděláme krátkou rekapitulaci mého portfolia u brokera DeGiro, což je takový můj měsíční portfolio update. No a na Patreonu už ví, že jsem udělal jeden důležitý nákup do tohoto portfolia, tak se na něj podíváme i v tomhle videu. Ale taky se podíváme, jak se vede indexu S&P 500, jaký pasivní příjem mi tohle portfolio dává a taky se podíváme, jak si vede Česká koruna k dolaru, což je zajímavý a důležitý ukazatel, který by měl zajímat každého investora, který investuje do zahraničních akcí a celkově do zahraničních aktiv. A pak se plynule přesuneme na hlavní téma tohoto videa, což je důležité téma a to, Kolik zlatých prasátek, tedy akcí, byste měli do portfolia koupit, zařadit a držet, aby bylo dostatečně diversifikované? A taky řeknu nějakou moji osobní zkušenost, kterou jsem za těch sedm let získal kolik jednotlivých akcí je pro mě osobně ideálně držet v portfoliu, jestli to 10, 20 nebo 50 akcí a samozřejmě si řekneme proč. A jako vždycky budu rád za like po tohle video a stačí opravdu jeden, nemusíte mi jich dávat 10, 20 ani 50 a odebírejte můj kanál, a odměňte mě tak za práci na tomhle videu. Tak a teďka už vítejte na mém portfoliu u broukera Degiro, který je zaměřený spíše na ten pasivní příjem z akcí a ETF. -ek. A ty ostatní dva portfolia, které taky zpravuju, jsou spíše zaměřeny naopak na růst. Ale i přesto, že tohle portfolio je zaměřené spíše na pasivní příjem, nelze říct, že by nerostlo. Když se podíváme na video přesně před měsícem, tak můžeme vidět, že tohle portfolio bylo nahoře o 4665 euro. No a o měsíc dále, o měsíc později, jsem nahoře 4935 euro. Plus samozřejmě dividendy, které mi tohle portfolio poskytlo ve výši 12 dolarů za měsíc srpen, plus dividenda z mého REIT ETF ve výši 11,57 dolarů. Tedy za měsíc srpen mi tohle portfolio poskytlo nějakých 24 dolarů v pasivním příjmu. Tyhle měsíční aktualizace jsou fajn, protože jednak vám ukazují své obchodování se svými reálnými penězmi, ale tak je to v podstatě takový můj deník. Protože člověk rychle zapomíná a když jsem na YouTube točil úplně první aktualizaci, kde jsem tohle portfolio představoval, což bylo v prosinci 2020, tak jsem byl v zisku 1700 eur a nyní o 8-9 měsíců později už se dostávám k té hranici 5000 eur pouze v zisku. Takže je fajn se tak zpětně podívat a zjistit, že všechno funguje tak, jak má a strategie je nastavená dobře. Před zhruba třemi týdny jsem udělal podstatný nákup do tohoto portfolia a to byla společnost Corsair Gaming, která zrovna dneska klesá o 2,5%. A samozřejmě na Patreonu jsem o tom klasicky informoval před samotným nákupem. A jak jde vidět, tak nákup se zatím poměrně vydařil a za necelé tři týdny jsem nahoře o nějakých 7,5%. A to není vůbec špatné. A to samé platí u společnosti Altria, která je nahoře o skoro 20% a Palantir, který je nahoře o 24-25%. Které jsem kupoval před několika měsíci. A ano, ono to vypadá všechno pěkně a snadno, ale všechny tyhle nákupy předchází hodiny až desítky hodin nějakého zkoumání, researche a zkoumání té férové ceny, za kterou můžu tu danou společnost nakoupit. Když to trochu přeženu, tak každý z těchto nákupů je v podstatě takový chirurgický řez, který by měl a je rozmyšlený, a pak to samozřejmě nese i to ovoce v podobě zisků. A ono ne, nadarmo se říká, že peníze nevyděláte prodejem té dané akcie, ale už jejím nákupem. Co se týče zisků a růstu, srpen byl hodně dobrý měsíc, vlastně to byl skvělý měsíc. Moje portfolio, složené z individuálních akcí, si za srpen připsalo skoro 7% což je v podstatě můj nejlepší měsíc za rok 2021. A moje portfolio složené pouze z jednotlivých akcí je za tento rok nahoře skoro už o 30%. Když to porovnám s indexem S&P 500, což je takový můj benchmark, který se snažím překonávat, tak ten je nahoře o skoro 22%. Takže se dá říct, že tento úkol zatím plním a překonávám ho o nějakých 8% bodů. No a na Patreonu pak sdílím všechny mé nákupy a prodeje od února 2020 2021, takže věřím, že i ti, kteří nakupují se mnou a čtou mé analýzy, jsou. Taky spokojení se svými výsledky. A pro ty z vás, kteří by se chtěli o investování dozvědět více, mít k dispozici tabulku společností a férové ceny za které tyto společnosti nakoupit. Stejně tak jako jsem to udělal u Korzár, anebo byste se chtěli přidat do komunity s více než 400 aktivními investory, tak se na vás na Patreonu budu těšit. Když se pak podíváme na samotný index SP 500, tak pouze za srpen si připsal více než 3. A tedy za rok 2021 je nahoře o skoro 22%. A já vím, že to opakuju neustále, ale je to opravdu neuvěřitelná návratnost na takto velký a diversifikovaný index. A jsem zvědavý, kde bude ten pomyslný strop. Každopádně na korekci a na nové příležitosti k nákupu se už hodně těším. Pojďme se ještě podívat, jak se daří americkému dolaru ke koruně, protože to nás zajímá, pokud investujeme do zahraničních aktiv, v dolarech. A za poslední měsíc, tedy měsíc srpen, si dolar vůči koruně odepisuje 0,8 tedy vůči koruně oslabuje. A to znamená, že pokud byste chtěli vyměnit svoje akcie a chtěli byste je prodat zpátky na koruny, tak to znamená, že těchto korun dostanete méně, právě proto, protože dolar oslabil. Nicméně, tohle měnové riziko je něco s čím my investoři v Česku Musíme počítat. A ono se ten kurz poměrně dost v průběhu času mění a nějakým způsobem se to průměruje. Teď už ale pojďme na hlavní téma dnešního videa, a to je, jaký počet akcí byste měli nakoupit a držet ve svém portfoliu, aby bylo dostatečně diversifikované. A já bych si hrozně přál, aby podobná témata byly vyučovány někde na středních nebo vysokých školách, ale bohužel se tak neděje, tak je to třeba zvládnout. Alespoň tady na mém kanále. Má ten chlapec? Já osobně v tento moment mám nakoupeno a držím 23 jednotlivých akcí, a některé z nich jste mohli vidět u broukera DeGiro. Mám tam společnosti jako je Coca-Cola, Johnson Johnson, Starbucks nebo Reed, kterými mi vyplácí měsíčně dividendu a to je Realty Income. Ale rozhodně číslo 23 není nějaké magické číslo. Ne vždycky jsem vlastnil 23 jednotlivých akcí v portfoliu. Samozřejmě tohle číslo se vyvíjí, jak nakupuju a prodávám v čase a byly doby, kdy jsem vlastnil i 30 jednotlivých akcí v portfoliu. Ale to mi nevyhovovalo a to z toho důvodu, že pokud to chcete dělat poctivě, o což já se snažím, tak vám logicky zabere více času se o ně starat. Je tu opravdu ta příma úměra mezi více společností v portfoliu, více starostí a samozřejmě zabere mi to více času se o tyhle společnosti starat protože například musíte číst finanční kvartální výkazy, musíte se zajímat o novinky, musíte přepočítávat. Jejich férovou hodnotu, a to jsou všechno věci, které stojí spoustu vašeho času. A i když mě všechny tyhle věci baví, tak čeho je moc, toho je příliš. Zjistil jsem, že mi vyhovuje centralizované portfolio, které se skládá z 20 až maximálně 30 jednotlivých akcí, o které se dokážu časově starat a se kterými se snažím porážet index SP 500. Více jednotlivých společností v portfoliu už mě nebavilo a nevyhovovalo mě to. Jak už jste ale pochopili, to jsem pouze já a můj názor. Pojďme se teďka podívat, co si o množství jednotlivých společností v portfoliu myslí legendární investor Warren Buffett. And that gets back to the diversification question. Uh, you know, we we think diversification is as practice generally makes very little sense for anyone that knows what they're doing. Uh, they diversification is a protection against ignorance I mean if you want to make sure that nothing bad happens to you relative to the market you own everything there's nothing wrong with that I mean that, that is a perfectly sound approach for somebody who who does not feel they know how to analyze businesses if you know how to analyze businesses and value businesses it's crazy to own 50 stocks který ví, co dělá. A zde taky pronesl slavnou větu, že diversifikace je obrana proti neznalosti a dává smysl pouze pro člověka, který neví, jak analyzovat biznesy. Určitě jste si všimli, že Buffett je na videu poměrně mladý v porovnání, jak vypadá dnes. Když se podíváme, kolik aktuálně jeho společnost Berkshire vlastní akcí, tak to číslo je aktuálně 44. Tedy nevím, jak vy, ale portfolio, které se skládá ze 44 společností, 44 akcí, je podle mě už poměrně dost široce diversifikované. A tak si trochu myslím, že Buffett postupem času, jak stárl na diversifikaci a množství akcí v portfoliu, změnil názor. Kdo ale rozhodně nezměnil názor, je jeho kamarád a business partner. Charlie Munger, který momentálně drží pouze pět společností a tak to už má od nepaměti. Jasný problém spojený s tím, když člověk vlastní pouze pět akcí v portfoliu je ten, že prostě jednoduše může vybrát špatně a té dané akci se nebude dařit anebo úplně dokonce zkrachuje. A taková ztráta prostě bolí více, když vlastníte pět společností, než když jich vlastníte 20. Tedy portfolio, které je složené z 20 akcí, 20 společností je mnohem více diversifikované a je méně riskantnější než portfolio složené pouze z 5 akcí. Jak už jste asi pochopili, tak neexistuje žádný recept, žádná správná odpověď, kolik jednotlivých akcí byste měli v portfoliu vlastní, jestli to je 4, 8 nebo 50. Vše opravdu záleží na strategii, přístupu, znalostech, časových možnostech Každého jednoho z vás. A Warren Buffett má tady pravdu. Diversifikace je opravdu obraná proti neznalosti. Nicméně každý investor by měl být k sobě upřímný. A pokud zrovna začínáte a ještě nejste v investičním světě nějakým způsobem zorientovaní, tak diversifikace je pro vás ta správná cesta, jak zpravovat vaše portfolio. Na druhou stranu je pravda, že pokud příliš diversifikujete a máte v portfoliu třeba 40, 50 akcí, tak je pro vás mnohem těžší získat nadstandardní výsledky a ziskovost na akciových trzích. A to z jednoduchého důvodu, protože vaše peníze jsou příliš rozprostřeny. Pokud tedy víte, co děláte a máte ty zkušenosti, tak je pro vás mnohem lepší mít více centralizované portfolio. Ale samozřejmě je tady ten háček, musíte vědět, co děláte. Já osobně mám v téhle otázce jasno. Prostě dělám obojí. Ve svém portfoliu vlastním jak vysoce diversifikované indexové fondy, které se skládají ze stovek až tisíců společností a tyto fondy tvoří zhruba 35 mého portfolia, tak na druhé straně tady mám těch 23 jednotlivých akcí, které tvoří zhruba 60 mého portfolia a s kterými se snažím tyto indexy překonávat. No a těch zbylých 5% je prostě krypto. Ale jak říkám, to jsem jenom já. Já rád sleduju kvartální finanční výkazy. Já se rád zajímám o tyhle společnosti, dívám se na trendy, dívám se na novinky. Rád tomu věnuju ten čas a hledám další nové příležitosti. A pak mám samozřejmě radost, když moje vybraná společnost překonává trh. Ale i tak jsem si vědom nějaké moje ignorance a neznalosti a že prostě nemůžu vědět úplně vše. A tak rád držím poměrně velkou část portfolia v pár indexech. A ETF. -kách. A ty jsou pak pevným základem mého celého portfolia. Já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, dejte mi pod něj like a pokud se chcete připojit do naší investorské komunity a chcete získat s tím další výhody, které Patreon přináší. Budu se na vás těšit. Link je v popisku videa a samozřejmě na všechny se budu těšit u dalšího videa. Mějte se. If you know how to